So, for running the demo mode on Ecovacs Deepoo, you need to have a Deepoo d73 or d76. Then you need to turn it on, and you need to have a fuse in it. Then turn it over. Then put the volume, the max mode, and then put the SD card in. Then turn it on. And then choose the demo mode, which is this. And play and push start. Ahoj všichni, jsem Deepoo od Ecovacsu a budu u vás vysávat. Jsem expert na chytré vysávání a umím rozpoznat i stupeň znečištění. A teď vám ukážu, jak. Když narazím na menší množství nečistot, vysaju znečištěnou plochu pohybem ve tvaru vějíře. Když rozpoznám větší množství nečistot, vysávám znečištěnou plochu pohybem ve tvaru spirály. Pokud máte doma schody, nemusíte se bát, že z nich spadnu. Mé senzory je dokáží rozpoznat a včas mě zastaví. Teď mě prosím postavte před schody a stiskněte tlačítko Start. I don't have any stairs, so I put it on the table. Tak se mě nebojte vyzkoušet. Ať se seznámíme. Okay. Abych ochránil váš nábytek, mám v nárazníku chytré senzory, díky kterým zpomalím před každou překážkou. Stiskněte prosím start a já vám to předvedu. Přátelé, jsem připraven na testování. Zvládl jsem to, přátelé. Tak si zapamatujte. Jsem Deepoo od Ecovacsu. Když mi dochází baterie, sám si najdu svou nabíjecí stanici. A můžu se pochlubit, že na to mám patent. Dokážu vysávat v době, kdy to vyhovuje vám. Jen mi nastavíte čas úklidu a nemusíte se už o nic starat. V určené době vysaju a vy se vrátíte do čistého domova. Nastal čas pracovat. Jdu na to. Přátelé, jestli se chcete se mnou lépe seznámit, zvu vás na www.ecovacs.eu, kde najdete další zajímavé informace o robotických vysavačích Ecovacs Deepoo. So okay, that's everything. And by the way, when you buy Deepoo in Germany, it speaks Germany. When you buy Deepoo in UK, it speaks English. When you buy the Deepoo every time speaks in that language, in where state you buy it. So if you buy Deepoo in Czech Republic, it speaks Czech, like this one. Or you can change the language to putting out the SD card. And put on it the
German or English English words. And then the depot will speak English or something else. So this was the depot in demo mode. And see you guys next time. Bye.